Hlavní město Finské republiky Helsinky se stalo historickým místem setkání vedoucích představitelů 33 evropských zemí a Spojených států a Kanady. Tím se dovršila třetí fáze konference o evropské bezpečnosti a spolupráci. Cesta k ní nebyla ani jednoduchá, ani krátká. Nakonec však mírové úsilí socialistických zemí, pokrokových lidí a realistický přístup těch sil buržoazie, které vyvodily objektivní závěry ze změněného poměru sil mezi socialismem a kapitalismem, slavili úspěch. Palác Finlandia je připraven k jednání. 35 státníků podepíše závěrečný dokument, který obsahuje hlavní principy pro mír a bezpečnost v Evropě, pravidla spolupráce v nejhlavnějších oborech lidské činnosti, otázky vztahující se ke spolupráci ve Středomoří, zásady kulturní spolupráce a rozvoje kontaktů. A také to, jak budou účastnické státy pokračovat ve vzájemném dialogu po konferenci. Finský prezident Urho Kekkonen vítal jednotlivé delegácie. Cyperský prezident arcibiskup Makarios. Na konferenci se zúčastnil i generální tajomník Organizace spojených národů Kurt Waldheim. Delegácia Československej socialistickej republiky, ktorú viedol generálny tajomník ústredného výboru KSČ a prezident republiky Gustáv Husák. Na helsinskú stanicu pricestoval generálny tajomník ústredného výboru komunistickej strany Sovietskeho zväzu Leonid Brežnev na čele sovietskej delegácie. Nemeckú spolkovú republiku zastupoval spolkový kancelár Helmut Schmidt. Toľké hlavy štátov pospolu, to si vyžiadalo aj zostrené bezpečnostné opatrenia. Členovia našej delegácie viedli v Helsinkách aj dvojstranné rokovania s vedúcimi činiteľmi viacerých štátov. Stretnutie s fínskym prezidentom Urho Kekkonenom. Rokovanie s predsedom vlády Veľkej Británie Haroldom Wilsonom. Stretli sa aj s portugalským prezidentom Gomišom, so spolkovým kancelárom Helmutom Schmidtom s prezidentom Jugoslávie Josipom Brozom Titom. A i ostatné delegácie využili pobyt v Helsinkách na rozmanité vzájomné stretnutia. K najdôležitejším patrili rokovania súdruha Brežneva s americkým prezidentom Fordom. Do Finlandie prichádza vedúci maďarskej delegácie János Kádár, vedúci rumunskej delegácie Nikolaje Čaušesku. Delegácia Československej socialistickej republiky. Vedúci juhoslovanskej delegácie Josip Broz Tito. Delegáciu Nemeckej demokratickej republiky viedol Erich Honecker. Delegácia Spojených štátov amerických. Edward Gierek na čele poľskej delegácie. Delegácia Sovietskeho zväzu. Je
Je 30. červenec 1975. Největší evropský diplomatický a politický akt je připraven k závěrečnému jednání na nejvyšší úrovni o novou etapu evropské budoucnosti, k jednání, které se uskutečnilo navzdory všem reakčním silám ve světě. Pozornost všech lidí dobré vůle na celém světě byla v těchto chvílích upřena k Helsinkám s velkou nadějí. Je 12 hodin místního času. Historickou událost v dějinách Evropy zahájil finský prezident Urho Kekkonen. Dnešní den je dnem radosti a naděje, prohlásil. Plným právem můžeme věřit, že se rodí nová éra v našich vzájemných vztazích. Konferenci pozdravil generální tajemník Organizace spojených národů Kurt Waldheim. A potom už hovorili predstavitelia štátov podľa vopred vyžrebovaného poradia. Prvý deň sa ku konferencii vyslovilo 24 rečníkov. Druhý deň vystúpil ako prvý súdruh Gustáv Husák, ktorý charakterizoval konferenciu ako jedinečnú udalosť v dejinách. Prinesie prospech všetkým európskym štátom, malým i veľkým, socialistickým i nesocialistickým. Francúzsky prezident Valéry Giscard d'Estaing. Portugalský prezident Francisco Costa Gomes. Prezident Spojených štátov Gerald Ford v závere svojho prejavu vyhlásil, že dejiny budú hodnotiť túto konferenciu nie podľa toho, čo dnes hovoríme, ale podľa činov, ktoré vykonáme zajtra. Súdruh Leonid Brežnev v svojom prejave zdôraznil. Sme presvedčení, že úspešné uskutočnenie toho, na čom sme sa tu nádohodli, nielen priaznivo ovplyvní život európskych národov, ale význačne prispieje aj k upevneniu svetového mieru. Súčasne však dodal, že je potrebné ďalšie spoločné úsilie a každodenná práca všetkých zúčastnených štátov pre ďalšie uvoľnenie napätia, aby sa vyplnili nádeje národov späté so závermi konferencie. Projevy všech zúčastněných představitelů 33 evropských zemí a Spojených států a Kanady se pracovní zasedání skončila. Po dvou letech trvání konference o evropské bezpečnosti a spolupráci, její třetí závěrečná část, helsinské setkání na nejvyšší úrovni, vyvrcholilo za dlouhým stolem, jistě jedním z nejdelších v historii mezinárodních konferencí, protože ještě nikdy tak vedle sebe neseděli nejvyšší představitelé 35 zemí, aby podepsali tak významný dokument. Úspěšné dovršení konference je výsledkem vytrvalé a rozsáhlé práce, při níž bylo třeba překonat nemalé obtíže, praví se v prohlášení politického byra Ústředního výboru Komunistické strany Sovětského svazu, prezidia Nejvyššího sovětu a Rady ministrů Sovětského svazu k výsledkům Helsinské konference. Výsledkem konference je souhrn ujednání, jež bylo dosaženo na základě respektování názorů a zájmů všech stran a za všeobecného souhlasu. Tato ujednání, aniž stírají rozdíl v ideologii a společenských systémech, odpovídají zájmům všech národů našeho kontinentu. Není vítězů a poražených. Není těch, kdo by něco získali na úkor druhých. Konference je vítězství rozumu, je výhrou pro všechny, kdo si přejí mír a bezpečnost na naší planetě.